Ještě před začátkem tohoto videa ti chci říct, že všech 10 knížek, které vidíš právě zde, najdeš na stránce Studijní svět. Odkaz máš v popisku videa a jsou zcela zdarma, stejně jako právě tento rozbor. Pokud bys mě chtěl jakýmkoliv způsobem podpořit, dole máš tlačítko odběru a odkazy na moje sociální sítě. Krysař, rozbor knihy k maturitě. Jedná se o novelu, takže epika. Hlavní téma je milostné zklamání s tragickými následky, vyprávěno R-formou, chronologicky uspořádané, děleno na kapitoly a čas není určen. Odehrává se to v německém městečku Hameln. Počkej. Možná z tohleto asi nejsiš úplně moudrej a nevíš, co tyhle ty všechny názvy znamenají. To je v pohodě, natočil jsem pro tebe video, stačí se podívat a hned budeš vědět, o co go. Každopádně, pokud bys si chtěl i vědět, jak se připravit nebo co tě vlastně u maturity čeká, stačí se podívat na těch pár videí, které už jsou dávno na mém YouTube. To je vše a my můžeme jít dál. Postava číslo 1, krysař. Hubený, vysoký, má píšťalu, co ovládá krysy, nemá závazky a miluje Agnes. By the way, krysař je přímou ukázkou romantické postavy. Proč? Protože to je hrdina na okraji společnosti. Doporučuji říct u maturity. Postava číslo 2, Sepp Jorgen. Jedná se o rybáře, kudrnaté vlasy a je terčem posměchu. Postará se o kojence, kterého najde na konci propasti. Postava číslo 3, Agnes. Krásná, mladá, ubytuje krysaře u sebe, opětuje mu jeho lásku, ale nakonec páchá sebevraždu, utopí se kvůli nenarozenému dítěti, které čekal s Kristiánem. Postava číslo 4, matka Agnes. Je stará a po sebevraždě svojí dcery se zblázní. Postava číslo 5, Kristián. Jedná se o milence Agnes, který čeká na smrt svého strýce proto, aby zdědil velké bohatství. Postava číslo 6, páni radní. Jsou to uznávaní páni radní, kteří slíbili krysařovi 100 zlatých za to, že vyžene krysy z města. Potom, co to udělal, mu je ale odmítli dát. Autor Viktor Dyk, narozen v Mělníku, umřel v Jugoslávii. Politik, vězeň, překladatel, redigoval časopis Lumír a stal se redaktorem Národních listů. By the way, krysař jako takový pochází ze staroněmecké pověsti a Viktora Dyka řadíme do anarchistických buřičů, což je jeho umělecký směr. Další díla, co napsal, jsou třeba Anebo, Devátá vlna, anebo Zmoudření Dona Kichota. Další autoři jeho doby jsou třeba Karel Toman, který napsal Pohádky krve, anebo třeba Fráně Šrámek, který napsal Stříbrný vítr. To je vše k dnešnímu rozboru, já vám moc krát děkuji za sledování, stejně tak za odběr a hodně štěstí u maturity, vy magoři.